do atmosféry takový ty festivalový. A původně jsem chtěl, aby jsme měli přijet ještě s Adamem, který hraje na saxofon a hrával ve spoustě krnovských známých kapel. Ale on je moc nemámu žena, takže tady podladíme nějakým jazykem. Tak, tohle to je náš ateliér, takový příspěvek do toho, jak lze znovu zabydlovat městské dvory, je to na Smíchově. Příroda spí, je zasněžená. Zasadili jsme strom, ořech. První jaro jsme si mysleli, že to nepřežil, ale přežil a zasadili jsme aj louku, která rozkvetla, a toto je část ateliéru našeho a ještě Robust, který sídlí s náma společně v tom domě. A užíváme si v centra města louky. Občas tam také vychováváme děti a užíváme si i tak, že děláme různé odpoledne, večírky, tohle je zrovna jeden, je to křest tyhle ty knížky o Sluňákově. David s Renatou, David z Katalánec, udělali paeju a ten, kdo vydržel, tak se jí dočkal. Taky jsou tam občas koncerty, to je Tubic, Robert Damec, taky z Krnova, z Robustu, dělali koncert, myslím, že před Vánoci. A to už nalaďujeme tu notu na ten festiválek, který máme všichni rádi, že? Tak pojďme dál. A my od toho také vyrážíme do opravdové přírody, nejen se z okna našeho ateliéru koukáme na tu louku, ale pokusíme se každý rok sjet nějaký ten tok u nás. Až je všechny sjedem, tak pojedem do zahraničí samozřejmě. Říkáme tomu populárně teambuildingový výlety. První projekt Sluňákov, udělali jsme kopec u Nahané. Splňuje to dvě funkce, že to ubytuje a obslouží uvnitř to, co má. A druhá funkce je ta, že vlastně ten dům je kopcem, tedy vyhlídkou na ten park, který tam vzniká. A teď už v souladu s tím festivalem, tak tady to přesně nevím, co je za kapelu, ale myslím si, že přirozeně si obsadila místo v tom Sluňákově, které patří té správný performance. Budou to nějaký takový jazz rock folk, bych to tak typnul. Hrajec Králové. Budu hovořit spíš ne o těch domech, nebo o těch domech přímo, ale o tom, jak jsme to mysleli a jak se to užívá. My jsme to prořezali, ten dům tady, aby se tam mohlo chodit, jezdit na kole. Hradec Králové je na rovině, takže tam je spoustu cyklistů. Asi po dva měsíce pokladaci jsme přišli a byly tam zákazy pobytu cyklistů. Zase nějaká performance, tamhle je věž Hradeckého kostela. Performance, to jsou to nějak, jsou to studenti z FAVu, dva koncerty tam měli, takže to zase tam objevují a vstupují do těch domů jiný uživatelé a performeři než samostatní návštěvníci. Kulatý čtverec Národní technické knihovny má tu výhodu, že tam ty děti můžou jezdit dokola okolo toho baráku. A dokonce jsem tam, já sám kousek bydlím, takže dcera to má ráda a na tom odrážedle tam dělá nekonečně mnoho koleček, ale je tam problém s tím, že se tam už stráží i s bruslaři. Uvnitř, myslím, že to je den hudby, Bubeníci, Miloš Vacík a jméno ty skupiny nevím, protože jsem špatný, slabý na jména. Ale dostali jsme víc fotek. Jsou to fotky vlastně z jednoho našeho projektu, pro který potom tam ještě uvidíme, kde jsme nechali zaslat, ale zpět. Rekonstrukce kapucínského kostela, který byl 50 let prázdný, zdevastovaný, brambory, já nevím co, na sklad všeho všudy, tak se to udělalo Muzeum barokních soch. Je to sbírka venkovského baroka v regionu Chrudimi. A následně tam je samozřejmě ten prostor užíván i k jakýmsi performancí. A tady je, performance jsem neviděl, ale střed toho venkovského baroka s současným folklorem. K tomuto projektu jsme ještě vlastně dělali součást rekonstrukcí zahrad, které se dají užívat. A kterou jsme tam jsme jako jenom oprášili to, co ty kapucíni v tom konceptu řešení ty zahrady měli. Takže nějaká pobytová část a pak jsou sady. A pobytová část se samozřejmě užívá zase bohatě různým performancím.
jako je toto vinobraní. Já když jsem tu vodku viděl, tak jsem vlastně nemohl poznat, kde to je. Až postupně časem jsem odkrýval, že to je vlastně v těch zahradách, a což mě v podstatě baví na tom. Že ty lidi si to vemou a užijou si to tak, jak to potřebujou. Že jim to nemá cenu úplně jasně linkovat. Děláme i výstavy. Tohle je výstava v Pragnerce. My jsme si říkali, že se necítíme ukazovat své věci, protože ještě máme spoustu věcí před sebou a možná lepších. Tak jsme udělali prázdný prostor a tam byla tma, jo, takže byste měli jinak tmu. A tam byl pustěný zvuk z NTK, kde zvukař s náma chodil a fotil, jak ťukají architekti na ty materiály. A to tam bylo plný. Druhá výstava v Českých Budějovicích, a to je o tom, co jsem tady nakous, je, že jsme vyzvali lidi, aby nám poslali fotky z našich baráků. Bylo jich asi 900. Já jsem úplně zapomněl tady. A vydali jsme k tomu katalog, který tady je. K té předchozí jsme vydali katalog, je to rychlý. A to je jiný vlastně, to je úplně jinak. A věnovali jsme se taky veřejnému prostoru a Petr Lešek spočítal, kolik Český Budějovice mají veřejného prostoru a vydělil lidma a nakonec to bylo 57,8 metrů čtverečních, což znamená byt 2 plus 1 veřejného prostoru na každého občana. Znamená, že vlastně když se prodává veřejný prostor, tak každému se prodá prostě kus plochy. To jsou katalogy, pozvánka na bienále, kde byly vybraný, teďka se změnilo to bienále, ta komise, jsou tam mladší a my jsme rádi, že tam máme oba dva katalogy, máme tam i knížku o NTK, i manuál NTK, já jsem tam ještě nebyl, Jerry Kosa dělal tu instalaci a poslední obrázek, Černá louka, kde jsme pro vás, Ostraváky, navrhli pláž a takovou troubu, z který by šly ty plný tóny, ale pozor, i ty pauzy, které jsou hrozně důležité, nejenom v té hudbě, ale i v architektuře, děkuju. Jo.